Ahoj, já jsem Krtek, dnes je čtvrtek, protože je vždycky čtvrtek, když natáčím opravu kazeťáku. Dneska tu mám na opravu tuto pěknou ajivu. Zkusíme, co to udělá. Zásuvce to je. Je to smazaný tady. Někdo tam se pokoušel něco namalovat. FM. Volume. Toto byl asi balans, předpokládám, nebo tónová korekce. Jestli se tady někdo přelepil. Ježiš, úplně setřený, to měl někdo v oblibě hodně, že je to tak opotřebovaný, ale nic to nedělá. Vůbec nic. Taky nic. Je to přepnutý na 240 nebo není? Je. Tak to je nejlepší výchozí stav pro opravu, když to nejde vůbec. Knoflík. Cenovka. 750 japonských jenů. Tak to levný. Jestli to nebyly koruny teda. Takový šikovný, ale už je to vyrobený v Singapuru, takže to už je závěr té zlaté éry kazeťáku. Pak už se vyráběly zajímavý modely jenom v té nejvyšší cenové kategorii v 80. letech. A v 90. letech už to zůstalo úplně za hovno. Ty kazeťáky. Vruty jsou tam. Tam jsou všechny vruty, neuvěřitelné. Už tam někdo něco kutil. Hezký čokoláda. Toto je napájení. Šedej. Šedej napravo, zelený nalevo, bez tak je to otočený. Anténa. A tady to je co jako nějaký kostra. Co to tam je v tom předku? Jo, tam je kostřený plech. Dobrý, jo. Minus. Plus. A nemáme napětí. Že by problém se zdrojem opět. Tak co vidíme tady ve zdroji? Vidíme předrátorovanou pojistku spálenou. Krása.
No, těpic a už nikdy víc. Je to aspoň ta, jo, 1,6 ampéry. Jak to říkal ten Killeros, pojistka je váš kamarád. Ta vám chce zachránit přístroj před vážným poškozením. No, tak si upředrátujte. To je ten přepínač. Tak co uděláme? Dáme tam pojistku? Dáme tam pojistku. A tady chybí kryt plastový. Vkládám novou pojistku. Předepsané hodnoty nevkládám. Je to roztažení. Teď vkládám. Dobrý. Dobrý. Diody taky vypadají diodovitě všechny. Teď si ho zkusíme. Pořád to nedává žádný napětí a nic jako. Diod, diod, ten... Nevím. Já to jenom neumím zastrčit do toho. Ježíš, jak to tam mám. No, já jsem to tam blbě zastrčil. Strčíme tam hřebíky. Tak. A tak. A teďka tam chci nějaký napětí. No, já to jenom neumím změřit. Zdroj je dobrý. Zkusíme to s externím zdrojem. Plus, minus. Obvykle mají na kostře minus, takže snad to bude dobře. A jede to. Tak já nevím, zdroj. Asi tam byl ten drát blbě strčený, mi to té pojistky. To zase někdo předrátoval pojistku a tak blbě, že to ani nemělo kontakt. Plány města jsou odvážné. Jo, je to tónová korekce. Nic. Ty AM rozsahy teda nic moc. Jako. Na VKV nemám anténu. Podťák balancu nefunguje, prostříkat. A je to jakýsi nakřivo tady. Nějaký křivý je to. K tomu chodí i mechanika. Má to slabý unášeč, ale...
Jo, už jsem se těšil na rozpatlaný řemínky a nic. Takže údržba, no. Pojistka je tvůj kamarád, tvoje kamarádka. Choď s pojistkou na pivo a do sauny. Co to je? Co to znamená toto? To jsem nezažil ještě. Nevím, k čemu to tam je, jako. Tak, tady máme to šasi. Drželo tam na jednom šroubku. To je ta úspora nákladu, no. Zde vidíme další úsporu nákladu. Vždycky tady v té mechanice býval plný autostop. Takový to kolo s tím šnekem tam bylo, co pohánělo ten mechanismus. Tady je úplně ten primitivní pákový autostop, který funguje jenom při přehrávání. No, to je ten pokrok. Někdo už tam vyměňoval řemínky. Je to poznat podle toho, že občas někde šáhnu do černé sračky. Není to vyčištěný perfektně. Aha, tak už vím, k čemu je tam ten bílej plast. Konečně nějaký vylepšení taky. A teď to stejně nepůjde obodělat. Zase to visí na 150 drátech. Odpájet. Všechno odpájet. Nebo to půjde přehodit. To jsem byl moc velký optimista. Všechno odpájet a ať to jde odklopit. Tak odpájeno. Ale je to lepší vždycky odpájet, než se s tím mordovat. Tahat se tady s tím s drátama, potom jich stejně jak půlka odpadne. Docela neobvyklý model CS220. Nevím, jestli existuje i TPR 220, jestli ho nemám a náhodou. Něco mi to připomíná. Tohle je 220. Ne? Akorát je to TPR 220. A s tím došly čísla, tak to začali rozlišovat písmenama. Ten jsem ani nenatočil. Že jsem měl zimní spánek. Ale ještě potřebuju dodělat tady tu šňůru s tím konektorem. Netypická zdířka. JVC. Vypadá hezky s tou kotoučovou kazetou. Že jo. Spínač. Spínač motorku a elektroniky. Spínač funguje. Řemen je teda dost našponovaný. To není dobrý. Ale zase je takový tenký jenom. Tak to by nemuselo vadit. Našponovaný řemen zatěžuje ložiska. No. A když je to plandavý, tak to zase kolísá.
Tak takovýhle krátkej řemínek tam někdo dal. Ten je krátkej až hanba. Pak se vydírají ložiska zbytečně. Rká to trošku. Podívám se, jestli mám nějaké větší. Mám pytel nových hřmínků, je to dobrý. Dobrý. Je to 80. Ale ještě se to musí vyčistit celý. Jak to vypadá s tou manžetou? V ajvách jsou manžety gumový. Stejně jako v šarpech. Vypadá, že je v pořádku. Tady je ještě filcový kroužek u toho ložiska. Tady ten. Aby to zachytilo olej případný. Asi. Je tam, jo. Na spodku je vždycky nápis UP. Podle nápisu UP víme, že to máme dát tím nápisem dolů. Manžeta je v pořádku. Jenom byla ještěná. Údržba manžety. Nabodneme na párátko. Vezmeme si smírek hrubšího zrna. Kolik to je? Nevím. Obrousíme. Párátko s manžetou odletí do prdele. Zvedneme párátko s manžetou. A pokračujeme. Tak po obroušení zkontrolujeme integritu, jestli tam něco zbylo ještě, jestli to není popreskaný a tak. Kdybyste to měli rozpatlaný, tak rozměry jsou 5, délka a průměr na hřídeli je 4 mm. Hřídelka je 2,5. Ne, 2,2. Takže bych to vyvrtal díru dvojku. Já to dělám z toho z řemínku kulatýho. Uřežu si kousek řemínku a vyvrtám na něho díru, však už jsem to ukazoval v některém videu. Tak. A nakonec hodíme do regumu a je to vyřešený. V regumu nechat tak hodinu a vytáhnout, aby se to moc nezvětšilo zase. Jak by to plandalo. Kladka už je hotová. Mezi kolečko je hotový. Ten setrvačník mi přijde nějaký menší. Že to ti Japonci zmenšili? To je na ně podobný. Všechno zmenšujou. Co dál? Vyčistit. Hlavu vyčistit. Odmagnetizovat. A budeme pokračovat. Někdo si minule stěžoval, že už nerozebírám motorky a nemažu zadní ložiska. Tak teď mu udělám radost.
Je fakt, že tady ty motorky s tou mechanickou středívkou jsou náchylný na to, jak to je namazaný, jak to je rozhrkaný, v jakém stavu jsou ty ložiska. Asi ještě víc než ty s tou elektronickou regulací. Náchylný ve smyslu, jako že to blbě chodí ta regulace. Dobrý. Guma. Tak už ničí motorek zase. Co za prášení. Má to takový měděný uhlíky připájený. Takže to nejsou uhlíky, ale mědíky. Kontrolu kondenzátor, jestli nemá svod. Taky vyčistím, namažu. Tady je ta odstředivka. Závažíčko. Primitivní. Ale vídám to i v drahých boomboxech. Takže to není doména laciných krámů. Jako když to funguje, tak to funguje. No. Horší je to seřizování. Tady je díra seřizovací, jenomže to je ve vnitřku v motorku. A seřizujte to tak, že to furt rozebíráte a skládáte. Metodou pokus omyl. Tady tím červíkem. Když jsem to tak nastavoval tu rychlost, asi pětkrát jsem to rozebral a zase složil. Jako znám i lepší zábavu. Projedu to lehce taky ten kontakt. Jemným šmirglem. Tak. Šroubek byl taky povolený. Bacha na to. Tak a hned je mi líp. Strčíme to tam nějak. Je to tam. Jo. Točí se. Pořád se točí. Teoreticky bych si mohl udělat tady měřič otáček na ten samotný motorek. Abych mohl porovnávat před tím a potom, když už mám ten čítač tady. Abych ho tu neměl jenom na okrasu. Čítač, jak se vám líbí můj čítač? Je silný. Je vidět, že se snaží vyrovnávat otáčky. Ten ještě chvíli poběží. Leštění to je někdy víc než láska. Je taková hezky modrá. Čím jak
Vypadá to pořád stejně jako na začátku. Autostop pořád nefunguje. Vůbec. Jsem to nějak blbě poskládal asi. Je to blbě poskládaný. To chodí volně, to asi není potřeba mazat. Tak teď nevím, jestli to má být před tím nebo za tím kolíkem. Asi takhle to má být, no. Ach jo, kdo to vymyslel, to natáčení videí. Já kdybych měl svobodnou vůli, tak bych si dělal, co chci, jenomže já jsem determinovaný. Tak to nejde. Tak. Zkusíme autostop. Teďka. Pořád nefunguje, i když už funguje, ale jenom s pomocí. No to prostě chcete, toto, takový debilní autostop. U nás má tak akorát, dobrý, spojka funkční. Kladka v pořádku. Tak já nevím, jak bych tomu pomohl. Toto je volný. Na nějak zprasit tady tu pružinu, prodloužit. Tak to je názorná ukázka toho, jak to opravujou amatéři. To ukazuju jenom pro vás, jak bych to opravil profesionálně samozřejmě. Funguj. Nefunguje. Ani s nataženou pružinou nefunguje. Nebude, no. Možná je moc tuhá kazeta. To taky záleží na té kazetě, no. Zkusíme jinou. Taky nejde. Tak to hold nepůjde, no. Co si počneme s tím plexiskem? Chtěl bych ho vyčistit ze vnitřku aj, ale je přišroubovaný tady pod tím plechem, bohužel. A plech tam drží dobře, takže asi to vyčistím jenom tady zvenku. Maximálně to opláchnu vodou zevnitř. Ten plech, jak se znásilňuje, tak je pak zprohýbaný, vohnutý a není to hezký. To radši, ať je to špinavý, podle mě. Tady vidíte, jak je to přišroubovaný.
Tohle je jakože zesilovač, jo? TA72A25P. Dobrý, no. Teplovodivá pasta nikde. Není potřeba. Má to 2×3 W údajně. Takže to zase tak chladič nepotřebuje moc. Ty dnešní Bluetooth repráky taky mají 2×3 W a nemá to chladič vůbec. A tady je ještě jeden, no, jak je vidět. Rozhlasový přijímač. A takhle vypadá deska, kdyby někdo potřeboval. Někdy člověk má upadlý drátek, nenajde od toho schéma, nenajde člověk fotky žádný na celém internetu. A jedinou záchranou je pro něho video, jak to tam někdo má rozebraný. Jenomže tady mám odpájený ty dráty od té mechaniky. Vynechávající potenciometr balanců zkusím oživit sprejem. Když to nepomůže, tak ho budu muset rozebrat. Ale ten sprej je docela dobrý. Přijde mi lepší než Kontaktol, ten byl takový krátkodobý jenom. Trochu mě znepokojuje, že to ladění nejde úplně do konce stupnice. Nevím proč. Se špagátem jsem nic nedělal. Ani s ním nic dělat nebudu, protože nemám od toho servisní návod. Jak to člověk jednou rozmotá, tak už to nikdy. Nedám to. Je to takový jakýsi divně tady. Ale nějak to chodí normálně jako. Není to ani volný, ani našponovaný. Přijde mi to takový překopaný trochu. Asi tady to nebylo tady. To těžko. Ale ladící kondenzátor se otáčí celých 180 stupních. Takže v tomhle ohledu je to v pořádku. Nevím, co to znamená. Asi špatně namalovaná stupnice. Tak, takhle to vypadá, když je to... Když jsou tam připájený dráty. Hezký, ne? Tady přijde přilepit ten molitán. Tady přijde přilepit molitán a tady... Je to sedřený BTL Amplifier Automatic Level Control. BTL to znamená Bridge Tight Load. To je ten, to jsou ty dva integráče, oni jsou oba dva stereo a jsou zapojený do můstku. Nevím, k čemu je to dobrý. Ale je to tam. Klidně by tam mohl být jenom jeden ten integráč. Jenom by si tam pak nemohli napsat BTL. Teď si jakože změříme tu rychlost, jaká je přesně. Tak to není tak hrozný. 302. Má to být 400 v ideálním případě. To se dá přežít. Tak, jak je na tomto rádio? No.
to bylo VKV. Dobrá citlivost a selektivita. Krátký vlny. To byl Slovenský rozhlas. To bylo BBC. A to byli Rumuni. Taky tam něco se chytili na krátkých vlnách. Teďka střední vlny. Noi românii suntem de 15 ani în Uniunea Europeană și ne-am obișnuit și noi. Chiar ne plic. Da, da. Da, chiar ni se pare așa. La Berlin, la Bruxelles, îți rezolvi treburile acolo, seara te întorci înapoi. Taky dobrý. Sobuganie dochodu pozitivnego. No i ludzie zdają sobie sprawę, że największe profity przynoszą inwestycje. Pieniądz robi pieniądz. Radio hraje krasnie. Je teda po północy je, są na to asi przyzniewi podmienki. Na pravém kanále to hraje trošku víc, to bude asi tou hlavou světou. Příště už by to chtělo vyměnit hlavu. To nahrávání vyzkoušíme taky. Řekni něco chytrýho, jinak. Zkouška nahrávání. Och, první májová bouře mě venku zastihla včera. V údolí Svitavy vpadla hodina přísná a šerá. Řekni něco chytrýho, jinak bude... Zkouška nahrávání. Och, první májová bouře mě venku zastihla včera. V údolí Svitavy vpadla hodina přísná a šerá. Jako nahrává to, není to žádný hi-fi, ale asi to z toho nic lepšího člověk nedostane. Tak tímhle bych považoval tento projekt za uzavřený. Nejde mi teď internet, takže nevím, kdy to video vydám, jestli ještě v máji, anebo někdy v prosinci, nebo nikdy. Je z toho docela pěkný kazeťáček ještě. Ten autostop. Nic. Ty hajzle. Tak vypínat rukama nohama.